Já vás vítám u mýho novýho videa a dneska bych chtěl říct taky názor na Rota Veldena a na to, co si myslím o jeho tvorbě a čím je totálně tenhle člověk zaujal a v čem mám vlastně u něho totální respekt. No popravdě, abych začal, v čem si vlastně vážím Rota Veldena? Je to jenom kvůli tomu, jakým způsobem dělá videa a totálně mě teďka potěšil, když natačil ty pozitivní komentáře, to jak se vyjadřoval, že si váží těch svých fanoušků, on říkal diváci, ale podle mě jsou to fanoušci, protože oni sami ví, že ho sledují, protože ví, že je prostě skvělej a že prostě je suprový, jako si to myslím já. Ano, je hezký, o to víc se mi ještě Rod Velden líbí v tom, že řekl, že to jsou jenom diváci, že neřekl, že to jsou fanoušci, protože se nebere jako celebritu nebo nějakou hvězdu, což je hezký, protože všichni ostatní youtuberi si myslí, že když mají 600 000 odběratelů nebo nevím kolik, takže jsou největší frajáři. On má tolik fanoušků, ale i přesto se sebe dělá normálního člověka. A to se mi úplně na něm totálně líbí. Že se sebe nedělá prostě nějakou ovečku, která by všem prostě říkala, že ona je ta nejlepší, že on prostě je tam nejlepší, že má nejlepší kvalitu videí, že on prostě, ano, samozřejmě videa musí být kvalitní a i on určitě na tom si dává záležit, aby ty videa byly kvalitní. Ale neříká, že má nejlepší videa. Je hezký, že řekne, že točí totální kraviny. Protože který z youtuberů dneska přizná, že natáčí totální kraviny. Jako popravdě i já vím, že natáčím totální shit. A to, že někdo řekne, že jeho tvorba není nejlepší a že prostě se má v čem zlepšovat. To je prostě podle mě uznání jak svině. Prostě Rod Velden je neuvěřitelný a není to jenom kvůli tomu, je to jenom kvůli tomu, jak teďka dělá taky ten projekt, že nechává si od lidí prostě posílat videa, on je hodnotí, snaží se lidem poradit, jak by to mělo být a jak ne. A tak prostě, je to hezký, že prostě těm lidem chce poradit, aby byla tvorba ještě lepší. Protože on sám se asi uvědomuje, že naše YouTube scéna je plná sraček. Jiní youtuberi, kteří prostě nahodí pár střihů. Jako, když teda chcou to video totálně upravený, tak aspoň by si měli dát práci. Právě proto prostě tyhle youtubery nemám rád. Proto právě obdivuju třeba Rota Veldena, protože ty tam dají 1000 efektů, jo. Ale stejně na co vám ty efekty jsou, stejně polovina z nich nedává smysl. Možná jakože pro ty malé kids, jo, ty malé děcka, co to vidí, tak pro ně to dává smysl. Ale pro mě to kurňa nedává smysl. Jako vždycky, když vidím také ty levné joky, jo, ty levné joky, kterým se zasměje 10leté děcko, protože když 10letému děcku je, že je postižený, tak on se tomu zasměje. On to nebere jako, že to je prostě nemoc, když je člověk postižený, tak to je nemoc. On to bere jako, že to je vtipné. Takže když mu je, že vlastně vypadá jak mrkev na okně, tak on se zasměje. Prostě on se tomu zasměje, prostě i ten nejlacenější vtip, on se tomu zasměje. A nejvíc mě štve, že v dnešní době youtuberi používají samé vtipy ohledně toho, že ti někde něco strčím a že ti zasunu něco do zadku, nebo že mám velký dick, že ti připadne vtipný. Jako vážně. Prostě tomhle obdivuju Rota Veldena, protože on si na ně zehraje. Je to normální youtuber, dělá videa pro lidi, chce, aby prostě ty lidi prostě byli nadšení z těch videí, na což ostatním youtuberům to je jedno, protože jako to, že některým youtuberům jde totálně dolů sledovanost, to je vůbec nesere, jako prostě hlavně, že máš to furt nějaký money, že jo, tak neřeknu aspoň, prostě nemrzí je to vůbec, že mají malou sledovanost. Prostě jasně, teďka bude malá sledovanost, protože je Pokémon Go a ty lidi prostě radši budou hrát Pokémon Go, než sledovat youtubery. Já se jim popravdě ani nedivím, protože polovina z těch youtuberů natáčí totální sračky. Jo, lidi jako Selassie, nebo Matt Bros, nebo třeba Rod Velden, ty prostě mají kvalitu videí skvělou. Prostě mě se jich videa líbí, prostě má to kvalitu, má to vtip, prostě všechno, co by video mělo mít. Ale lidi jako nechci teďka jmenovat, protože je mi jasné, že ti lidi, pokud tohle video najdou, tak do mě budou říct, že já jsem totálně noob, že vlastně nemám vůbec nárok jim nadávat, protože jsem nic nedokázal, samozřejmě já jsem nic nedokázal, to je pravda. Ale mám svůj názor a popravdě, já si myslím, že každý by měl mít svůj názor a to napsat mu, že nic nedokázal, to prostě nemá cenu jako. Prostě když někoho nemám rád, tak ho nemám rád a jedno, jestli mám 5 odběratelů nebo 1000 odběratelů, protože vy máte 300 000 odběratelů, ne. Já mám svůj názor a já prostě si za ním stojím a podle mě prostě skvělý je Rod Velden než vy ostatní. To, že vy máte o 400 000 odběratelů víc jak on, neznamená, že jste lepší jak on. To ani náhodou. Vás odebírají v větší části malé děcka. Ho odebírají především, samozřejmě ano, jasný, že dnešní době hlavně YouTube sledují ty děcka do 18 let, jo.
jako nikdo starší už moc to ne, jakože nesleduje. Ale prostě sledují ho hlavně starší, vás sledují taky ti 8letí děcka, jo, co oni přijou do školy, a první, co na kamaráda vybalí, je šiška. Jako, jim to připadne vtipný, jako jim připadne, že samozřejmě já jsem se tomu taky kdysi smál, jo. Protože připadlo mi taky vtipný, bo jsem byl taky ten menší, také to menší děcko, no když tehdy to Gogo vydal, tak já jsem byl totálně malý, že jo, oproti teďka, to už já tak možná 3 roky zpátky, takže já jsem tyhle ty vtipky úplně bral jako úplně normálku, jo, prostě mi to připadlo totálně vtipný. Ale teď mi to připadne totálně vtipný, to je totálně nudný, jako, říct, šiška, jako to já tam super vidím, že udělal toho ten face, jako, možná ano, možná Rod Weldon si u těch videí nedělá srandu, protože on natáčí styl videí, který ho samotný srandu dělat nejde. Jako když natáčí Dark Web, tak nebude se u Dark Webu smát, že jo, nebude tam říkat vtipy. To nemá totální smysl, že jo. To je logicky, protože někteří inteligenti, já jsem se díval do komentářů, jo, třeba pod ty jeho videa, píšou Adame, ty nejsi tak vtipnej, ale přitom jak má být vtipný u Dark Webu? To se má jako smát v tom, když tam vidí prostě návody, jak zabít člověka, on to připadne směšný. Když to ne, jako to je spíš humus a nemůžu jako, já bych popravil taky u takového videa, prostě se nesmál. Ale zase je důležité, že někdo takové věci zmiňuje, protože je to určitě důležitější poslouchat nějaké věci, co se staly, jo, kdysi, a byly prostě natočeny. Lepší, když se člověk to zví tyhle věci, než když se koukne na 200. díl Minecraftu od nějakých youtuberů. Nebudu říkat jejich jména, protože každý ví, o koho myslím, a prostě tak. Jako je hezký, že natáčíte Minecraft, že natáčíte žádný horory, že chcete, aby ty děcka neviděli nic ostrýho, aby se nebáli. Ale k čemu vám bude se kouknout na 200 dílů jedné hry? Už 50 dílů jedné hry, jak když se natáčel já GTA 5, už mě normálně po těch dílech, jsem si říkal, se divím, že ty lidi to ještě baví sledovat. Protože to je tolik dílů z jedné hry, člověk už je prostě, už potom je trošku přepracovaný z ty grafiky, ale možná to tím, že GTA 5 prostě je superová. Má super příběh, super grafiku a prostě celkově se hraje perfektně a prostě lidi to baví. Ale kdybych natáčel tím tomu třeba jiný hry, jo, jako Call of Duty, a natáčel bych 50 dílů z Call of Duty, věř mi, že by to plno lidí odmítlo sledovat po 20 dílech. Bych řekl, že ať s tím skončím, že to nemá cenu, že už je to nebaví. Prostě, víte, nejhorší je prostě na tom, že ti youtuberi se vždycky na novince dokážou svést. Když té hry vyšel Minecraft, jo, kdysi dávno, tak natáčel to jenom Minecraft. Jako já jsem ho nesledoval, ale Minecraft byl prostě ten, který to začal natáčet. Měl úspěch na tom, protože to byla nová hra, že jo, a prostě on to uměl velmi dobře. On prostě uměl komentovat ty videa, mělo to prostě vtip, mělo to něco. Jenže rád jsem potom přišel plno youtuberů a ano, první co natáčeli byl Minecraft, protože oni nic jiného asi neznali. Je plno her, které lidi by oslnili. Mafie 2, Mafie 1, GTA série. Všechno by to lidi oslnilo, ale oni zahrajou si Minecraft. Prostě Minecraft, protože to natočil jeden youtuber, který na to získal plno slednutí, takže když my to natočíme, tak budeme slavní. Asi tak to bereme. Jo, plno lidí mi říká většině, proč nenatočím Minecraft, protože tu hru nesnáším. A nechci být jak ostatní youtuberi, teda většina youtuberů, který prostě natáčí na kanále 200 dílů Minecraftu, jo. A myslím si, jak jsou super youtuberi, proč umí komentovat jenom tuhle hru. Abych byl zvědavý, jak byste vy youtuberi dokázali komentovat FIFU, jo. Takzvaní youtuberi, protože vy dokážete komentovat to, co děláte za pičoviny Minecraftu, ale vy byste nedokázali komentovat FIFU, ani ostatní hry. Protože to vidím. Prostě Minecraftu je to lehký komentovat, jako já jsem zkoušel si jednou zahrát u kamaráda Minecrafta a říkám, co na tom těžkého komentovat, jenže když hrajete třeba nějakou logickou hru, dejme tomu, když hrajete třeba Papers, Please, když jsem natáčel, tak jsem docela, už to bylo trošku horší. Jo, ale to někteří tyhle youtuberi taky natáčeli, takže já to jim nebudu vynadávat, ale prostě jsou je plno her, kde jsem musel přemýšlet, prostě hledat nějaký indicie, abych prostě se dostal dál. A vy hrajete hry, které jsou totálně lehký. Který prostě člověk může hrát a i vole, kdyby byl totálně unavený, 2 dny nespal. Taky to zvládne úplně na pohodu. Prostě, jako mám to takhle, prostě proto si právě vážím lidi jako je Rod Weldon a právě i Matt Bros, protože to jsou prostě lidi, kteří mají kvalitu videí superovou a prostě, jo, teďka jim všichni nadávají, hejtuje za to, že natáčí takovýhle videa vážný, ale prostě je důležité si uvědomit, jak to prostě je a jak to tady na té YouTube scéně funguje a abyste vy lidi pochopili, že tihleti takzvaní youtuberi, jo, jako jsou, jak jsem říkal, Jirka Král a takový, nedělají videa pro vás, ale pro svý prachy, jenom proto, aby prostě mohli vydělat, protože
kolik mu je kolik let a ještě ani nešel do práce. Já v jeho věku se vsadím, budu už aspoň tak 4 nebo 5 let pracovat, protože, sorry, ale... Co to je za život, jako to chceš natáčet videa do 50? To se jako natáčet videa do 50, jako ty neznáš slovo práce, nebo něco takového. Jako, nevím. Já jako popravdě, já jsem akorát představil, že bych tyhle videa dělal třeba 25 let. Já si myslím, že do takých možná 10, maximálně 15 let bych ty videa dělal. A říkám ti, po 30 letech by mě nebavilo si dělat vtipy, natáčet videa a tak. Prostě já ti říkám, já nebudu natáčet 20 let. To už ti můžu říct teďka, já tak dlouho natáčet nebudu. Jediný, že by fakt bych našel třeba partnerku, která by mě v tom podporovala a našel bych dobrou práci, která by mě v tom nějak nestěžovala. A v tom bych to asi tak bral. Jenže dívej se. YouTube prostě, natáčení videí není prostě profese. To ti nikdy nedá moc velký prachy. Hlavně ne v Česku, musel bych natáčet americký videa, to říkal už kdysi Flygun. Je prostě natáčení amerických videí má mnohem větší sledovanost a mnohem větší šanci, že na tom vyděláš. Protože u nás v Česku je samozřejmě velké zdanění a my máme jako celkově stát jako hodně málo prachu, že jo. Jsme prostě celkově jako stát velmi chudej. Prostě proto v Americe a všude jiných státech mají více prachu, protože my jsme strašně chudej stát. Že vždycky vidím ty komentáře těch lidí, jak je možné, že youtuberi třeba vydělají jenom 15 000. Třeba, nebo 20. Víš proč? Protože prostě u nás je velká daň prostě. Moje mamka taky, když prostě pracuje, tak ji třeba seberou aj 4000 z platu. 4000 z platu je ve zmovenku tomu, že je posraná daň a ty politiky, kteří taky nepracují, kteří v té vládě nedělají nic. Jo, tady sám blíží islamisti a oni nerobí vůbec nic. Oni vám řeknou, že náš se terorismus prej nějak to, že prostě náš terorismus nějak ne, že nás prostě terorismus mine a že se na nás vykašlal, ale víš co? Já si myslím, že to je totální lež, oni jsou totiž celou Evropu osídlit, oni jsou celou Evropu obsadit, oni prakticky mají stejný cíl, jako měl Hitler kdysi. Takže prostě, nevím jako. Prostě, co k tomu dodat? Prostě, posraná daň. Jo, přitom politici mají tolik prachu, že by mohli taky do toho státu něco přispět, ale prostě víš co, oni tím, jak jsou tak strašně namyšlení a tak strašně závistiví a prostě celkově jim jde jenom o svoji rodinu. No, Bůh jistě jim jde i o tu jejich svoji rodinu, třeba jim jde jenom sami o sebe, protože ty jsou takový chujové, že by nechali i svoji rodinu klidně chcipnout. Prostě tak to je. No a prostě tak, no. Tak bych to nějak zhodnotil, tohle mě to naštvalo, prostě. Viděl jsem pár youtuberů, kteří o těchto youtuberech udělali video, jako je PC nebo další. A těchto lidí si vážím, prostě totálně. Ano, možná dělají bláznivě někdy videa, ale prostě řekli to pravdivě. Prostě k čemu nám jsou nějaký posraný holy a takovýhle videa. Jako já to nevyhledávám. Holy ani prostě, jako je hezký, že chcete lidem říct prostě nejlepší outfity na léto. Ale k čemu jim to je? Oni snad lidi ví, jak se mají oblékat, do prdele, ne? Jako já jako člověk vím, jak se mám v létě oblékat, vím, co mi nejlíp sedí, co k čemu mi pasuje. Nepotřebuji, aby mi někdo na internetu radil, kup si tyhle šaty, kup si tyhle kraťasy a toto, jako já si připadám jak kreten. Jako já si připadám jak, to je už, já nevím, jestli tyhle videa sledují děcka, kteří jsou, já nevím, nebo já si tím, že to vůbec někdo sleduje, protože ti, co to sledují, tak buď jsou totálně vypatlení, protože neví. Oni asi vlastně neví, co si mají na sebe vzít. Což je hezky, no. Jako člověk by ve svém věku už měl vidět, a i v těch 12-13 letech by se měl sám v pohodě oblíknout, měl by vidět, co k němu sedí. A to, jestli ti někdo radí, ať si vezmeš něco na léto, to je totálně zbytečný, ne? Na každý člověk ví, co mu sedí. V čem vypadá dobře, stačí se zeptat kamarádu třeba. Ti řeknou ti, tyhle šaty jsou hezký, ty si vem. Nebo tyhle kraťasy jsou dobrý, nebo tohle tílko je dobré, vem si ho. Prostě, na co máš kamarády? Oni ti snad taky někdy poradí, jasně, dneska jsou kamarádi, kteří tě zradí, kteří dělají jako, že tě berou jako kámoše, ale přitom ti, by ti vyhodili kudlu do zad, to známe. Ale prostě tak to je. Prostě člověk si snad poradí sám, ví, co si má na sebe vzít. Já nikdy jsem měl problém si něco na sebe vzít, já jsem vždycky věděl, samozřejmě ano, trvalo to třeba, bo jsem říkal, jasně. Je tam jako hezký počasí, ale říkal jsem si, co bych si dneska k těm kraťasům mohl vzít, ano, trvalo to, než jsem si našel tu věc, ale člověk si snad prolíží svoje věci, jo, někdo má třeba 150, 200 triček, to chápu, ale
O to si myslím, že to má mnohem snažší si vybrat, protože má mnoho, má hodně triček hezkých a to má právě lepší. Já z těch triček mám mnohem míň, ale věř mi, že já si vždycky najdu nějaké dobré triko. Když mám prostě, dejme tomu šedý tepláky, tak šedé tričko k tomu. Vyřešeno, bez problémů. Barva ladí k barvě, jdu ven, bez problémů. A to, že mi někdo, to, že prostě, a nejlepší tyhle ty videa natáčí i 13-letý děcka, však kurňa 13-letý děcka nemůžu vůbec vědět, vole, jaká je nejlepší moda. Jo, jasně, oblec se umí každý, to jsem teďka říkal, ale jak může vědět, že přesně toto je dobrý tričko. Že ty jsi díval na pár youtuberů jako Terry Blitzen, kde jsi to viděl, neznamená, že jsi expert. A taky můžu na ty videa kouknout a pak můžu chodit venku jak frajer a říkat jim, hele, ale teďka je léto a ty máš mi tohle tričko, tam to je úplně, co jsi měla tamto tričko včera, to je úplně trapný tričko. Chápeš to? Prostě, ano, teď jasně, YouTube plno lidí docela nebude souhlasit, protože je to tak, tady jsou takzvaní malí fans, co prostě se zastávají Jirky Krále, protože oni jak uslyší, že on něco řekne, tak prostě to je pravda. Vlastně i to, jak se, to co jsem vlastně teďka řekl ohledně těch holů, to je vlastně taky totálně humus, protože vlastně oni jsou větší youtuberi a já vlastně nemám vůbec, si nemůžu vlastně dovolit na ně tohle říct, tenhle názor. Ale je to tak prostě lidi, nedívejte se na holy, radši se dívejte, i ty prankoly jsou lepší jak ty holy. Jo, možná se tam zbytečně prostě otravují lidi, ano. Ale je to mnohem lepší jak hol, co vám dá hol, mi řekněte. To sleduje jenom holky, jo, prostě holky, kteří jako si myslí, že když je sledují, tak budou mít lepší oblečení. Jo, teď bude plno holek na mě nasraných. Prostě jsem tohle řekl. Ale je to tak, ale snad každá holka ví, ne, co si má na sebe dát. Vždycky to vidím venku. Prostě holky, co nesedou tady blice na takový youtubery, normálně ví, co si na sebe mají dát. Pane bože, jak každá holka snad pozná, co je prostě ani hezkého, ne? Nebo snad má kamarádky nebo kamarády, kteří snad poradí. Prostě já to nepokupím. Pak já nemám slov prostě k tomuhle. Prostě proč, já jasný, že holky nebudou natáčet žádný challenge a tohle, samozřejmě Shopaholic Nicole je jiná. Shopaholic Nicole si taky natáčí tyhle ty posraný outfity a toto, jak, aby se lidi oblíkali. Ale natáčí i jiné videa a proto právě třeba do ní bych se nenavážel, jo? Protože ona nenatáčí jenom jednu věc. Jo? Nenatáčí jenom jednu věc, to mě dozvoní na zvonek, takže se omlouvám. Jako, to mě, totálně mě to sere. Což mě totálně mrzí. Prostě, že ostatní youtuberi natáčí právě ty holy. Ty holky, jo? Jako je třeba, já nevím, Terry Blitzen a td, jo? Těch holek je hodně, to nejsou ani Terry Blitzen, to jsou i méně slavné youtuberky, to dělá i ty malý youtuberky. Jako je dneska plno videí, co by se dalo na tom vyřádit a vy furt natáčí jenom holy. Co jste si koupila tento měsíc? Koho to kurňa zajímá? Koho zajímá, že jsi koupila, vole, tam, vole, krásný trička, legíny, vole, koho to zajímá? Tak koupila jsi tričko, vole, taky nechodím po venku a neříkám, hele, tohle je moje, to jsem si koupil, tomhle vypadám jak frajer. Taky to neříkám. Prostě jsem si koupil, protože jsem potřeboval něco na sebe a to je prostě všechno. Jako nepotřebuju říkat, tomhle jsem super, vy na mě nemáte prostě, tohle jsem si koupil za svý prachy, jo. Když si koupíš za svý prachy, tak si frajerka. V tomhle zase uznám tyhle ty youtuberky, že si to kupují za své peníze. V tomhle uznávám. Protože znám i některý ty, co, ty beauty, jo. Ty beauty prostě, vlogerky, co dělají tyhle ty holy a všechno. Co, řeknu, jestli něco koupili, jo. Ale přitom ty peníze staly od rodičů. Takže vlastně jste si to nekoupili. Ano, koupili jste si to vy, protože vy jste si do obchodňáku a řekli jste tomu prodavači, si kupujete tyhle ty věci a on vám řekl částku a vy jste to zaplatili. Ano. Ale ty peníze vám dali rodiče. Bez těch rodičů byste tohle neměli. Jo, lidi jako tady blice se kupují za své peníze. Tyhle ty lidi jako zase v tomhle musím uznat, jestli to koupí za své peníze, to pokoupím, ale já nechápu, jak to lidi může zajímat, co se ten člověk koupí. Jako celkově nechápu, jak můžou prostě lidi zajímat, jak si prostě něco koupit. Jo, když udělám unboxing na něco zajímavého, jo, třeba na Oculus Rift, což je prostě pro mnoho lidí neznáma, ale tričko je podle mě úplně normální věc a každý člověk si snad také tričko dokáže koupit. Nepotřebuje vidět někde prostě od youtuberky doporučení na to triko a toto. To je úplně jako zbytečnost. No, dobrý, já už toto nebudu řešit. Ještě jednou chci poděkovat lidem jako Rodvelden za to, že natáčíte na tyhle ty videa, i ty vážný a taky třeba ten Dark Web, co natáčíš, Adame. Děkuji ti za to, vážím si tě nejvíc a doufám v popisku bude jeho channel, protože tamhle člověk si zaslouží mnohem víc odběratelů, protože natáčí totálně dobrý videa, super kvalita,
je vidět, že opravdu YouTube scéna není uprdele, že to dělá pro lidi, ne jako někteří. A dále prostě bych chtěl poděkovat i Matt Bros, Carfovi a dalším typkům, který prostě natáčí videa prostě pro lidi a ukazují mi vlastně, jdou mi do duše, oni mi vlastně jdou do duše a vlastně mi říkají vlastně pravdu, protože já jsem popravdě doteďka tyhle youtubery sledoval, no Jirku Krále třeba nebo, ten mě nikdy nějak neoslnil, jako nevím co bylo na ně vtipnýho, natáčel jenom Minecraft, no. A GTA 5, no to bylo jako taky asi jediný, nikdy mě nějak neoslnil jako youtuber, ale prostě plno youtuberů mi prostě teďka mi došlo, že prostě to dělají pro peníze, prostě plno youtuberů se mi znusilo a já jsem rád, že tyhle ty lidi mě na to upozornili, že prostě mi trošku prostě tak trošku i poradili, protože jinak bych nevěděl, abych tyhle ty lidi sledoval dál, abych jim dával lajky, prostě někdy jsem jejich kanál i sdílel přes kamarád, prostě ke kamarádům, aby jim dali odběr, protože jsem říkal, ty youtubeři jsou perfektní, prostě jsou superoví, ale já jsem se uvědomil po nějakém čase, že prostě ty jejich vtipy jsou trapný. Mě to prostě nebaví, no a tak nějak. Takže já bych to tady ukončil, takže pokud se vám tohle video líbilo, ano, tohle video bylo trošku vážný, takže je mi jasně, že někteří menší fanoušci budou nadávat, že je to nebaví. Taky to video jsem nedělal pro zábavu, udělal jsem to jenom proto, abych vám ukázal, jak to prostě na tom YouTube chodí, jak to prostě tady je, jak to tady funguje a jak vlastně všichni vám prakticky vymývají mozky. Prostě ti takzvaní youtubeři, co to dělají prostě pro vás, to nedělají pro vás a tak to prostě, teď samozřejmě přijde na mě obrovský hate od plno lidí, že já mám co mluvit, že bez tak to taky mám pro peníze, kdybych to dělal pro peníze, tak já bych z těch videí měl maximálně měl 2 koruny. 2 koruny, za tu sledovanost bych měl 2 koruny a i kdyby. Pochopím lidi, co dělají pro peníze, ale musí taky to dělat pro ty lidi a prostě už podle toho vtipu je vidět, že oni prostě se už jenom vidí v těch prachách, oni prostě vidí jenom ty prachy v dosahu, takže oni už se ani nesnaží pořádně dělat nějaký nový joky a snažit se nějak oslňovat lidi, prostě. Proto taky tam mále sledovanost u některých youtuberů. Prostě já si myslím, že oni se diví někteří, ale já si myslím, že se zaslouží. Protože se nesnaží. Proto mi je líto, že Rodvalde má teďka málo sledovanost docela. Že má třeba 70 000 slednutí, protože podle mě si ten člověk zaslouží mnohem víc. Že on ty videa dělá pro vás. Uvědomte si to, že ty videa dělá pro vás. A prostě nechodí na ty akce, protože mu to připadá totálně zbytečný, protože to lidi bere prachy a on to ví. On to ví a on nechce, abyste za něho brali prachy kvůli tomu, že půjdete si tam prostě na nějaký program jeho. On to nechce. On prostě radši chce udělat nějaký sraz lidí, kde prostě se mu budete moci prostě s ním vyfotit, podepsat i pokecat a myslím si, že on bude za to rád a já bych za to byl rád, kdybych mohl udělat nějaký sraz, udělal bych ho, ale bohužel momentálně bych se neměl udělat kde sraz, protože tady jako nevím, kde bych ho udělal. Fakt jako, napište se i nápad, jo, abych někdy v budoucnu udělal nějaký sraz, kdyby to nedělal problém. No. Takže bych to nějak ukončil, tuhletu debatu. Určitě napište nějaký svůj názor na youtubery, budu velmi rád. Rád si ho přečtu, rád něco na něho napíšu, protože o tom jde. A my se budeme u dalšího videa. Zatím teda čus.